Začínají 9. květnové události a já jsem rád, že vás mohu přivítat při jejich sledování. Dobrý večer. Pětici příznivců hnutí skinheads, kteří včera v pražském metru napadli 2 Indy, obvinili vyšetřovatel z několika trestných činů a navrhli jejich vzetí do vazby. Místní organizace KSČM v Chodově na Karlovarsku požádala zástupce Ruské pravoslavné církve o pomoc při obnově památníku popravených sovětských vojáků. Účastníci prestižního mezinárodního fóra médií v Pardubicích vyzvali novináře k větší úctě a odpovědnosti k veřejnosti. Všech 5 příznivců hnutí skinheads, kteří napadli včera odpoledne v metru 2 Indy, obvinil vyšetřovatel z trestných činů ublížení na zdraví výtržnictví a násilí proti skupině obyvatel a jednotlivci. České televizi to dnes potvrdil tiskový mluvčí pražské policejní správy Josef Šulcek. Pětice skinů ve věku od 17 do 22 let napadla Indy v pražském metru mezi stanicemi Palmovka a Invalidovna krátce před 16. hodinou. Důvodem jejich útoku byla tmavší barva pleti cizinců. Nejprve je počastovali slovními urážkami a poté následoval i fyzický útok, a to rány pěstmi a také kopance. Jeden z Indů utrpěl zlomeniny nosních kůstek, druhý pak lehčí otřes mozku a oba dva museli být ošetřeni v nemocnici na Bulovce. Útok skinů předcházel pochodu proti fašismu, který se konal v den výročí vítězného ukončení květnového povstání českého lidu proti nacistům. Členové iniciativy proti rasismu zahájili svůj včerejší pochod proti fašismu právě tady u stanice metra Křižíkova. Jen díky včasnému zásahu policistů nebyli i oni napadeni příslušníky hnutí skinheads. K dalšímu útoku s rasovou pohnutkou došlo v Praze už ve čtvrtek kolem 21. hodiny na stanici metra Háje. Jeden z trojice mladíků tady napadl 29letého Alžířana a se slovy "si černými tě zabijem" ho bodl do ledvin. Podle policistů je útočníkem zřejmě také příznivec hnutí skinheads. Pavel Mertlík odchází z vlády, protože necítil podporu premiéra Miloše Zemana. Ministr vnitra nechce, aby policie dále tolerovala akce, jako byl sobotní koncert rasistických skupin v Senohrabech. Evropská komise navrhuje po rozšíření Unie omezit obyvatelům nově přijatých států volný pohyb za prací na 5 až 7 let. Mezinárodní komise ohodnotila Temelín a shledala, že je schopný bezpečného provozu. Do České republiky přijel britský spisovatel detektivních románů Dick Francis. V Pardubicích se setkal s Václavem Havlem. Dobrý večer, máme pro vás události, které přinesl 11. dubnový den. Dobrý večer. Místopředseda vlády případ řeší jako přestupek. Po napadení francouzského školáka ve Šternberku je to během jediného týdne na Olomoucku už druhý útok na zahraničního studenta. Inda, studenta 6. ročníku lékařské fakulty Univerzity Palackého, napadli 2 neznámí muži v centru města, přímo před okresním ředitelstvím olomoucké policie. Stáli jsme tady s kolegou na zastávce, povídali jsme si, byla neděle kolem půlnoci, v tom se objevili 2 skini, zaútočili zezadu, kamaráda odstrčili a mě kopli do hlavy, pak utekli. Podle lékařů utrpěl student lehké zranění. Oděrky a šrám na hlavě mu ošetřili na traumatologii. Povalili jej do kolejiště a on si způsobil drobné oděrky na čele. Odvezli mě do nemocnice, po útoku jsem byl v bezvědomí, teď se léčím na neurologii, nikomu jsem ale nic neudělal, útočili bezdůvodně. Myslím si, že to bylo kvůli tomu, jakou mám barvu pleti. Policie případ šetří jako přestupek s tím, že dosavadním vyšetřováním nebylo dokázáno, že by šlo o rasisticky motivovaný skutek. Vyšetřování incidentu není u konce. Podle mluvčí proto může policie posouzení případu ještě změnit. Během několika dní je to však na Olomoucku už druhý případ napadení zahraničního studenta, kterým se policie zabývá. Z rasově motivovaného útoku totiž v pátek policisté obvinili 17letého mladíka. Ten den předtím ve Šternberku kvůli tmavé barvě pleti napadl francouzského studenta. Radka Čáslavová, Česká televize, Olomouc.